průšvih. Kleklo nám brko. Vy jste tak dlouho bez evidence hříchu. Třeba zrovna nikdo nehřeší. Chceš říct, že lidi přestali hřešit, jo? Máte prostě volno. Kdo zruší peklo, ten bude mít ráj na zemi. A to všechno zadarmo! Já jsem chytil poezii. Takhle to je správně. Podle mě, když čert koná dobro, tak je to hřích. Kde jsou? Chceme nový volby. Jo! Můžou za to čerti! Díky, šéfe. Hříšníci hřešej a vy víte prd.